Jan Neruda, Balada Česká Žil jednou v Čechách smavý rek, vám známý rytíř Paleček. On samý šprým a nápad byl, rád dobře jed a dobře pil a lidem dobře činil. Rád jed a pil, jak povídám, však ještě něco dodat mám, On tež rád bloudil po Čechách, a pak byl vždy jak v mátohách a nevěděl, kde stojí. Nunu, nu, kdy se zazněl náhle hlas, pan rytíř je už ve snách zas a paleček jak přimražen. A i před ním kolo bujných žen a v vprostřed vesna sama. Jen neboj se, ty z celý muž, ty se mi ze všech líbíš. Nuž, mé slovo k smělosti tě zve rci jakékoliv přání své, však vtipně jen a ah hbitě. Již rytíř bez všech rozpaků si hodil hlavou, tedy šku a prosím, až bych jednou zdech, mne výročně vždy ožít nech na osm dní to zjara. Když svět zas jednou krásným je, když zem se celá rozsměje, pak ve snu milostiva buď, na osm dní mne jenom vzbuď. A ve kývla, staň se. Od času těch děj se co děj, fialek vůní budí jej, slavíkův ven jej volá hlas, pan rytíř vstává bujný zas a rozkročí se krajem. Kraj český, jindy smuten, tich, je pojednou pak samý smích a celý ten náš český svět je samý zpěv a samý květ. Však krátce jen. Ach, krátce. Vždyť umluvil si rek náš sní jen blažených vždy osm dní. Pak vrací se za mnou říš a vesna dámu medučíš. On opiv se zas usne.